No já musím říct, že když mě oslovili, jestli nepůjdeme jako do takového valentýnského speciálu jako partneři, tak říkám, tak to chci vidět randomovou reakci. A hned jsem ti psala a ty si řekl jako, co jsi řekl, jaká byla tvoje reakce? To si děláš srandu. A 10 000 smějících si smajlíku a říkal, jo, bude prdel, prostě jdem do toho. Jo, a... nemůžu tě v tom nechat. No to nemůžeš teda. No, já si myslím, že tam bude hodně letectví. Určitě letectví, zpívání. Já myslím, že asi takové ty jako běžné věci partnerské, kdo na koho žárlí, nežárlí, kdo je doma šéf, kdo není. A tak podobně, ne? No, asi jo. No. Já bych se zeptal, jestli neplánuje další dítě třeba. Kubíčko. Co? Jsem zvědavá, co řekne. No hlavně, aby jim vydržela láska po celý život, tak jako zatím teda drží nám 6 let, tak doufáme, že jednou se dožijeme toho, aby jsme mohli říct to, co naše babička vlastně s dědou, že jsou spolu 55 let, tak doufáme, že se toho dožijeme a všichni diváci taky. Co ty? Já souhlasím. A proč mi to říkáš? Žena má vždycky pravdu, že jo? Tady jde vidět, kdo ten rozhovor povede, jo, prosím vás. Je to šéf. Lehce nervózní, ale to je asi štandard. Taký co? Standard. Taký standard, a co ty? Já myslím, že si dal ženu slivovičku, ale bude dobře. Tak den.